Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás naživo na svém videu na YouTubeovém a Facebookovém kanále. A se mnou tady stojí viceprezident Komory velitelů dobrovolných hasičů tady na Jižní Moravě. Já jsem sem dneska zajel předat finanční dar dobrovolným hasičům, kteří zasahují právě v těch postižených obcích tornádem tady na Jižní Moravě. Takže já jsem rád, že jsme vám mohli. Jsou to peníze, které mezi sebou vybral poslanecký klub SPD. Je to necelý 200 000 korun. Vaši dobrovolní hasiči zasahují přímo v těch postižených vesnicích tornádem. Já jsem se s nimi tady před chvílí potkal. Moc vám děkujeme. Děkuju taky za to, že díky vám dojde k co nejrychlejší obnově těch vesnic. A těším se zase na další spolupráci s dobrovolnými hasičema. Tak ještě jednou. Děkuju. A teďka já bych chtěl ještě okomentovat další věc krátce. Před chvílí tady byli i naši poslanci za Jihomoravský kraj, Lucie Šafránková, Jan Hrnčíř, kteří taky včera byli za své vlastní peníze nakoupit potřebný materiál na základě požadavku krizového štábu. Byly to různé plachty, lopaty, kbelíky, už to byly předat do skladu v těch postižených obcích. Ještě jednu věc, taková poznámka, když už tady natáčím. Když se podíváte na dnešní článek Seznam zpráv, tak to je teda něco, co už zase si vymýšlí, to je takový ten dezinformační web, který se neustále naváží do SPD a hrozně jim leží v žaludku to, že na našem českém jarmarku budou kvalitní české potraviny za levné ceny. A už zase jedou ty své dezinformace a píšou tam, že Okamura před nimi utíkal a pak, že se rozčiloval. Já jsem před nimi ani neutíkal, ani jsem se nerozčiloval, jenom jsem říkal, že je to dezinformační web a že se s nimi ani nechceme příliš bavit. Ale teď mám pro vás ještě jednu. Takže těším se s váma už na tom českém jarmarku, bude to úplně skvělý. Sledujte www.spd.cz, tam budou během července uvedeny ty termíny ve všech krajských městech a bude to výborná akcička. A teďka úplně nakonec je to apolitická věc, zdůrazňuju. Já jsem tady na Jižní Moravě potkal skvělou paní magistru Andreu Novákovou a je autorkou velice důležitého projektu. A je to projekt na pomoc onkologicky nemocným ženám, onkologicky léčeným ženám. Takže my jsme se dohodli na spolupráci, protože si myslím, že je to důležité tyhle ty projekty podporovat. A já bych teďka dal slovo paní magistře Andreje Novákové, aby nám svůj projekt představila, protože si myslím, že všichni bychom měli pomoci. Dobrý den, já vám děkuji. Takže projekt Nebýt nad sama je ve své podstatě novinka. Jedná se o projekt, který máme v Brně. Je to projekt pro onkologicky léčené ženy, protože je nesmírně důležité, aby v průběhu léčby ženy zůstali aktivní a vrátili se co nejdříve zpátky do svých zaběhlých životů. Náš vlastně projekt spouští teď nové aktivity. Máme v podstatě od 1.6. spuštěnou unikátní onkokosmetickou poradnu, která pomáhá ženám v léčbě. Spousta dalších aktivit nás čeká. Kdo má zájem podívat se, jakým způsobem to v Brně děláme, může si najít na našich stránkách www.nebytnatosama.cz odkaz, stejně tak na Facebooku a na Instagramu. V rámci podzimu nás čeká velké představení. Doufám, že projekt osloví i jiná města a ve své podstatě lidé pochopí, že tahle záležitost je velmi důležitá a nebudou k tomu lhostejní. To je za mě asi všechno. Děkuji. Tak já moc děkuju a ještě taky ten odkaz na tu webovou stránku. www, nebýt na to sama, ještě vložíme teďka taky po tohleto video, abyste se mohli mrknout. A kdo můžete pomoct, podpořit, sdílet, zviditelnit ten projekt, tak prosím pomocte. Tak a ať se vám daří. Děkuji.